divizní utkání mezi Mohelnicí a Opavou, nejdříve trenér hostí pan Sedláček. Jak jste ten zápas viděl? Tak musím kluky pochválit, že jsme odehráli tady v té okleštěné sestavě vynikající zápas. Soupeř byl běhavý, kvalitní, ale bohužel jsme dneska po 10 zápasech prohráli díky tomu, že jsme nebyli schopni prostě dát z 5 vyložených šancí gól a ten zápas rozhodl. No, ale říkám, já si myslím, že to bylo na standardní divizní utkání a soupeř kvalitní a my jsme o tom věděli a já si myslím, že ti kluci dneska naši tam rozdali maximum a já říkám, prostě bez gólu prostě to nás dneska trošku ta koncovka zradila, ale musím hráčům poděkovat kabině, protože odvedli opravdu výborné výkony. Díky. A pane Hruškovi? Já musím souhlasit s trenérským kolegou, že to bylo nesmírně těžké utkání a dobré utkání na divizní úroveň, si myslím, nadprůměrné. A jsem přesvědčen o tom, že jsme dneska vyhráli jako šťastnější tým, protože utkání bylo vyrovnané a my jsme vstřelili jeden gól, krásný. Taky jsme měli některé brankové příležitosti, které jsme neproměnili, ale stejně tak soupeř, takže znovu musím opakovat, to štěstí se víceméně přiklonilo na naši stranu. V závěru asi to bylo hodně o tom štěstí, jak měl soupeř vás přitlačit. Samozřejmě v tom závěru už se hraje o to, zda dostat nebo nedostat gól. My jsme to chtěli vzadu uzavřít, soupeř se dostal několikrát ke střeleckým příležitostem, ale zaplať pánbůh, že to tam nespadlo. Díky.